Takže Chata v jezerní kotlině. Děj se začíná odehrávat na ulici, která je přeměněna v takový improvizovaný boxerský ring a hoči se tady pod vedením Pavla Zemana učí boxovat. Pavel Zeman je chlapec, jehož otec je boxerský šampion Jan Zeman, který kdysi porazil i velice známého boxera té doby Evanse. Pavel často chlapce opravuje, pomáhá jim učit se výpady, učit se kryty, obchází jednotlivá kolbiště a radí a pomáhá, kde může. Je velice oblíbený, často ukazuje ve škole otcovi diplomy, medaile a chlapci si ho velice za to váží a cení si také jeho dobrosrdečnosti, jeho pomoci, kterou jim poskytuje a velice obdivují jeho atletické tělo, protože Pavel samozřejmě po vzoru svého otce každý den trénuje, dokáže všechno lépe než ostatní, má tělo vypracované, samý sval v atletice a v gymnastice mu ve třídě nikdo nestačí. Jeho otec už delší dobu neboxoval, už je to přece jenom trošku starší pán a v ringu už pár let nestál. Jednoho dne ovšem přijíždí agent a vyzývá Jana Zemana k souboji s mladým italským boxerem, který se trošku proslavil a chtěl by mít na kontě i porážku velmi slavného Jana Zemana. On nakonec bohužel pro něj s utkáním souhlasí, ačkoliv má slabé srdce, což ho varuje i jeho lékař, aby se už do dalších bojů nepouštěl, protože to je velké fyzické vypětí. Jan Zeman bohužel s utkáním souhlasí. Následovaly velice hektické chvíle, kdy novináři neustále atakovali Pavlova otce, neustále dělal rozhovory, fotil do časopisů a jednoho dne došlo už ke skutečnému zápasu. Zápas probíhal na několik kol a ačkoliv lékař Pavlova otce varoval, že má problémy se srdcem, on nastoupil do zápasu a zápas probíhal střídavě, oblačně. Chvíli vítězil mladý Ital, chvíli zase Pavlův otec nabíral na razanci, ale asi v pátém kole najednou zničil nic si Zeman přitiskl ruku na prsa v místech, kde má srdce a v podstatě dá se říct, že padl na žíněnku jako podťatý a zůstal tam ležet. Pavel to samozřejmě všechno sledoval, měl z toho obrovský špatný pocit a nakonec tedy zjistil, že jeho otec na zranění srdce v ringu podlehl. Ve třídě se k němu zachovali velice hezky, ale přesto Pavlova maminka se rozhodla, že se odstěhují do místa jejího rodiště, do spálených mlýnů. Odstěhovali se tedy do těchto míst a Pavel zde začal chodit do nové školy. Samozřejmě jako vždy zžívání se s novým prostředím není nic jednoduchého a tady v tomto kolektivu třídním to bylo asi ještě horší. Dva spolužáci, kteří seděli vedle něho, tak k němu neměli dobrý vztah. Jeden z nich ho nechtěl ani pustit ven z lavice, když měl při zkoušení výjít ven, a druhý zase striktně oddělil svoji část lavice a Pavel nesměl přesáhnout ani růžkem sešitu k němu, jinak byl problém. Jediný, kdo ho trošku ve spálených mlýnech zajímal, byl jakýsi jeho spolužák Ludvík Grigar, kterého Pavel často vídal, jak odchází někam pryč s velkou knihou. Došlo ovšem k další nepříjemné situaci, kdy v tomto období probíhala ve třídě taková vlna soubojů. Souboje ovšem nebyly čisté, byly to takové spíš rvačky. A jednoho dne byl také Pavel vyzván, aby se něčeho takového zúčastnil. A když už tedy se do ničeho takového nepouštěl, tak ho vyzvali, šéf třídy ho vyzval,
aby přepral alespoň Ludvíka Grigara. Pavel však na to odpověděl, že se nikdy nepral. On tím samozřejmě chtěl říct, že se nikdy nepral bezdůvodně a podobně, ale tato jeho věta vyzněla u spolužáků jako slabost a tím si vlastně u nich pošlapával svoji reputaci. No takže Pavel se v novém bydlišti stále necítí dobře, je napadán slovně ostatními hochy, až nakonec se setká tváří v tvář s Lojzou Reskem, což je vlastně místní vůdce party. A ten urazí Pavlova otce a Pavel se na něj vrhne a v podstatě ho, dá se říct, zbije. Všichni jsou překvapeni, protože to od Pavla nečekali a boj končí tím, že jakýsi muž od sebe odtrhne a oni se potom rozcházejí. Pavel má dvě období v roce, kdy se s ním stávají změny, a to sice když nastává jaro a když nastává podzim. To vždy upadá do jakési snivé nálady a hoši si o něm dokonce myslí, že je náměsíční i přes den a tak podobně. A to období právě přišlo. Přichází totiž jaro a Pavel vyrazí za město hledat nějaké klidné místo, kde by mohl relaxovat v té krásně se rozvíjející jarní přírodě. A po takových trošku peripetích, kdy musí po stromě přelézat jakousi rokli, se dostává do jezerní kotliny. Jezerní kotlina je opravdu takový uzavřený přírodní kotel, v němž dole je krásné jezírko, všechno je tam zelený okolo, písčitá pláž, to jezírko má také písčité dno. A Pavel se do toho místa přímo zamiluje. Začne tam znova cvičit. To je vlastně věc, kterou po otcově smrti přestal úplně dělat, ale tady se cítí bezpečný, svěží, plný síly a dochází na to místo, co nejčastěji to jde. Jednoho dne, když se tam tak potlouká, posiluje, poskakuje, pobíhá, tak najednou na zemi zjistí, že je jakési uležené nebo vyšlapané místo a není si vůbec vědom toho, že by to byla jakoby jeho stopa. A dokonce si uvědomí, že to není tak dlouho, co našel stopy v písku a o nich také nebyl přímo přesvědčen, že by to byly stopy jeho. Takže nakonec došlo k tomu seznámení. Seznámení s tím člověkem, který tam zanechal stopy. A tím člověkem byl Ludva Grigar. Nejprve na sebe nevraživě koukali, pak to hrozilo tím, že se i pohádají, ale nakonec se dohodli, že jezerní kotlina patří vlastně oběma. Ludva tam sice chodil už dřív a Pavel mu proto nabídl, že pokud si nepřeje, tak on do kotliny chodit nebude, ale Ludva souhlasil s tím, že se tam budou scházet a že se z nich stanou přátelé, kteří si budou užívat tu krásu toho prostředí společně. Pavel začal chodit rád do školy a tím, že se už stýkal alespoň s jedním spolužákem, tak i ostatní na něj přestali koukat přes prsty. Ne, že by s ním kamarádili, ale už si z něj nedělali srandu a začali ho brát vážně. Pavel se každý den těšil do školy na Ludvu a stejně tak se těšil na její výpravy do jezerní kotliny. Tam chodili dvakrát týdně, už bylo hezké počasí, blížilo se léto a oni si tam užívali těch různých radovánek, co se týče koupání, co se týče sportování a vyprávění si. A Pavel se také nakonec Ludvi zeptal, co on to má vlastně stále sebou za knížku, že ho s ní vídal už dříve a viděl ho s ní i teďka. No a Ludva mu slíbil, že až nadejde pravý čas, takže Pavlovi sdělí, co ve své knize má. Scházeli se potom i ve městě, nejen v jezerní kotlině. A jednoho dne Ludva řekl Pavlovi, aby s ním šel a že mu vysvětlí a řekne, co v té své knize má. Pavel se ptal, jak to bude daleko, ale Ludva řekl, že pouze kousek. A skutečně po nějaké době procházení úzkými uličkami a prolezání dvorů vylezli po žebříčku na půdu, kde měl Ludva svůj úkryt za dvířky a tady Pavlovi vyjevil své tajemství. Řekl mu, že v té knize je vlastně příběh, který on píše sám,
Je to o černém jaguáru, který je náčelníkem indiánského kmene Cree, a Ludva tam vypisuje všechny možné příběhy, kreslí tam obrázky a stvořil si vlastně takové vlastní dobrodružství, vlastní svět a vlastní knihu. Pavel se ještě ptá na vlastně techniku a možnosti Ludvovy literární činnosti a Ludva mu vypráví, že ne každý den má nápady, ale když přijdou, takže jsou třeba tak rychlé, že je téměř ani nestačí zapisovat. Největší zápisy do své knihy, největší část děje Ludva vytvořil v okamžiku, kdy poprvé loni na jaře objevil sluneční zátoku. Pavel velice se zaujetím prohlíží tu krásnou knihu, která je nejen hezky psána, ale i krásně barevně ilustrovaná, a o té knize se stále ještě baví. A Pavel potom objeví v regále Ludvovy skříše nějakou barevnou látku, a když ji vytáhne, tak si uvědomí, že je to vlastně indiánský kroj, ale to už mu ho Ludva poměrně nakvašeně vytrhne z ruky. Ale v ten okamžik se stane něco ještě dalšího. Na půdě, kde má Ludva v rohu svůj skříš, začne být slyšet nějaký šramot, nějaké kroky, dýchání přerývané, a někdo dokonce začne lomcovat dvířkama do jejich skříše. Pavel i Ludva jsou celý v šoku, skamenělí a nejsou schopni pohybu, až když ten dotyčný, který je venku, se dostane do fáze, kdy už dál nemůže, nedostane se přes ty zavřené dveře a odchází pryč, tak teprve tehdy Ludva několikrát opakuje: už je to tu zase, už je to tu zase. A potom řekne Pavlovi, že má vlastně strach o život, že se bojí, že mu někdo o ten život usiluje, ale že mu řekne víc, co ví, až na jejich dalším srazu, ale že toho neví stejně o moc víc, než Pavel teďka zažil. Takže Pavel odchází domů a celou noc vlastně nemůže usnout, protože stále promýšlí, co vlastně se mohlo na té půdě u Ludvovy skrýše dít. Takže Ludva s Pavlem teďka uzavírali stále hlubší a hlubší přátelství. Ludva Pavlovi vyprávěl, jak ve své skrýši byl několikrát už napaden tím neznámým. Dokonce jednou, když vyšel na půdu a šel ke své skrýši, tak na té půdě ten dotyčný už určitě byl, protože to tam zaslechl Pavel někde z rohu a stihl ještě včas utéct a zamknout se ve svém rohu, který si obednil bedínkama a prknama z bedínek a udělal si tam takovou vlastní komůrku, a tam odsaď vylézel i na střechu, která byla upravena na sušení prádla. On tady velice rád lehával na sluníčku a psal svoji knihu. Hoši stále chodili do své jezerní kotliny a Ludva tam požádal Pavla, jestli by ho nemohl trénovat, aby byl víc sportovní, než byl doteďka. Pavel s tím samozřejmě souhlasil a pustili se do toho. Každý den, když byli jezerní kotlině, tak tam Ludva cvičil Pavlovu půl hodinku, pak se koupali ve vodě, která tam byla krásně průzračná, i plaváním vlastně oba sílili. A při jedné cestě z jezerní kotliny si Pavel sáhl do kapsy u oblečení a našel tam lístek, a na tom lístku bylo napsáno něco ve smyslu: boj začíná, podpis byl Tarantule. Hoši se nejdřív lekli, že někdo je v jejich jezerní kotlině, ale nakonec si uvědomili a Pavel řekl, že v podstatě ten lístek měl v kapse zřejmě už v okamžiku, kdy opouštěli spálené mlýny a teprve šli do jezerní kotliny, takže zatím se nemusí obávat, že jejich milované místo by bylo prozrazeno, ale musí se obávat té tarantule. Takže hoši se samozřejmě obávali, kdo ta tarantule je a o koho se může jednat.
Přesto stále docházeli do jezerní kotliny. Jednoho dne sebou Ludva dokonce nesl takový batůžek, kromě knihy v něm měl ještě něco měkkého. A když se do kotliny dostali, tak tam psali knihu, koukali se na obrázky v knize a najednou se Ludva sebral a na chvíli jakoby odešel. Pavel ho samozřejmě následoval tajně a viděl, jak Ludva vyšel na vrcholek skály, tam se převlékl do indiánského oděvu, který měl právě v tom batůžku a vítal slunce, dá se říct takovým nějakým indiánským pohybem a indiánským vzýváním. Pavel potom poměrně rychle zacouval zpátky, aby Ludva neviděl, že ho sledoval a zase ulehl ke knize. Takže když se Ludva už převlečený vrátil zpátky dolů, tak nic nepoznal. Mezi těmito událostmi se také seznámili nebo poprvé setkali s Dernetem, což byl blázen, který bydlel u Ludvy v domě. A on si stále mluvil pro sebe a chodil v takovém plášti dlouhé, měl rozcuchané vlasy, ale Ludva stále Pavlovi říkal, že Dernet není vůbec nebezpečný, že to je neškodný blázen. Takže Pavel už má právo také vymýšlet příběhy do Ludvovy knihy. Jeden příběh například, který je zaznamenán v zavřené knize, jak onu knihu nazývali, byl odvozen od toho, že hoši si v jezerní kotlině pouštěli jakési lodičky, které padaly do takového jezu nebo z takového jezu přírodního. No a ten příběh v té knize byl o tom, jak indiánští zajatci dostali za úkol proplout s pěněnými peřemi bez lodi, pouze prostě jak tam vskočí. A když se dostanou do nových lovišť, tak se vrátit oznámit náčelníkovi kmene Cree, že nové loviště našli. Pokud se to indiánovi, který tam skočí, podaří, tak bude svobodný. Ono se to samozřejmě potom dále v knize píše, že zřejmě se ten indián utopil, ale náčelník kmene Cree, černý jaguár, si usmyslel, že on uprchl a proto ještě několikrát se svým kmenem napadl ten indiánský kmen, z kterého pocházeli ti zajatci. Ludva potom jednoho dne pozval Pavla k sobě domů a když tam přišli, tak se Pavel seznámil s Ludvovými rodiči. No a otec tvrdě opět řekl, že pokud knihu bude Ludva nosit domů, takže mu ji spálí. Do jezerní kotliny jim ovšem chodit dovolili, i Ludva tam směl chodit. A Pavel se tedy rozhodl, že knihu bude mít už neustále u sebe doma. On tedy tam od Ludvy potom večer odcházel a rozhodl se, že se ještě půjde podívat do Ludvovy skrýše. A tam ho něco přepadlo a hnalo ho to. On předtím prchal až domů, kde rychle zabouchl dveře a tím byl zachráněn. Slyšel ještě kroky v domě, ale nikdo už se dál na něj nedobýval přímo k němu do bytu. Takže potom nastaly jarní deštivé blátivé dny a ty neměl Ludva rád a choval se při nich poměrně nevyspytatelně, dokonce i na Pavla se několikrát utrhl. Ale co se stalo ještě důležitějšího a podstatnějšího v jejich vztahu, tak jejich třída byla rozdělena. Byla rozdělena do dvou tříd a protože Pavel se jmenoval Zeman a Ludva se jmenoval Grigar, tak bohužel podle abecedy každý skončil v jiné třídě. Bylo to proto, že do školy přišli noví učitelé a než budou umístěni do svých škol, kam vlastně byli přijati, tak aby nezaháleli, tak právě nastoupili do této školy. Poslední vlastně kontakt tohoto okamžiku rozloučení byl ten, že Ludva se ještě vrátil do třídy a hledal tam svůj sešit. Ten sešit nenašel a Pavel mu na to ještě v dobré víře řekl, nevídáno, tak se ztratil sešit, za měsíc už stejně nebudeš potřebovat, budou prázdniny. Ludva se ale urazil a odešel. Následovaly dny, kdy se občas hoši neviděli ani od rána až do večera a jednoho dne se u Pavla doma zastavil malý chlapec a předal mu dopis od Ludvy, v němž bylo napsáno, aby potom chlapci poslal Pavel Ludvovi zavřenou knihu. Pavel z toho byl poměrně překvapený, ale písmo bylo Ludvovo a tak knihu normálně tomu chlapci sice zavřenou ve skřínce vydal. A když potom šel na odpolední vyučování, tak se
Ludvík zeptal, proč posílal někoho, proč nepočkal chvíli nebo nezašel si pro knihu sám. A ten mu řekl, že nic takovéhohle neudělal. Takže hochům došlo, že vlastně knihy se někdo zmocnil a že tedy oni přišli. Nastávalo horečnaté přemýšlení, co udělat, aby knihu získali zpět. A nakonec se napadlo, že oběhnou místní zámečníky, protože předpokládali, že ten dotyčný nemá klíč samozřejmě od její skřínky a že si tedy nechá tu skřínku odevřít od nějakého zámečníka. Oběhli několik dílen, až v jedné z nich se chytli a zámečník jim ukázal skřínku i s otevřenou, nebo otevřenou skřínku i s knihou. Hoši každý mu dali jeden klíč, který výborně pasoval do zámku a ještě mu samozřejmě řekli, co v knize, kde je napsáno, na které stránce, jaký obrázek a podobně. Takže zámečník jim uvěřil, že kniha je jejich a podle vyprávění pochopil, že jim byla odcizena. No a předali jim. Hoši si ještě počkali na toho dotyčného, který si přijde po nějaké době k zámečníkovi pro tu otevřenou skřínku. No ovšem ten, když otevřel dveře a viděl, co se tam děje, tak vzal nohy do zaječích a uprchl tam odsaď pryč a hoši si ani nestačili všimnout, o koho se vlastně jednalo. Další dny potom probíhaly, opět chodili do jezerní kotliny, až do okamžiku, kdy se Ludvovi vrátil sešit a oni tedy pochopili, že a dokonce tam byl vložený papírek od tarantule, že už sešit nepotřebuje. Takže oni pochopili, že ta tarantule použila sešit a napodobila Ludvovo písmo, aby Pavlovi nebyl jeho dopis podezřelý. Pavel taky jednou zažil nepříjemný okamžik, když večer někdo bušil na jeho byt a za dveřma křičel, chci tu knihu, chci vidět kříž, potřebuji znát cestu. Tak to zažil vteřiny hrůzy Pavel a když se o tom potom bavili, tak si uvědomili, že vlastně na předposlední stránce knihy byl plánek a tam bylo nakresleno, kudy se dostat do jezerní kotliny, takže ten dotyčný zřejmě v té knize chce vidět ten plánek. Další cesty do jezerní kotliny už potom probíhaly normálně po nějakou dobu, až do okamžiku, kdy se hoši rozhodli, že si v jezerní kotlině postaví srub z bedínek od nějakého margarínu. A začali hledat místo, kde by tak ten srub asi mohli vybudovat. A našli tam kříž a z kamenů mohylu, která vypadala jako hrob. Oni se samozřejmě ulekli velice, Pavel si pak uvědomil, že ten dotyčný, který bušil v noci na dveře, chtěl vidět kříž, říká a podobně. Ale rozhodli se, že tady ten hrob odkryjí, aby měli jistotu a aby případně mohli odhalit nějaký zločin. Hrob odkryli, ale naštěstí, když oddali pryč všechny kameny, tak se dostali na rostlou skálu, takže tam nikdo pohřbený nebyl. Vrátili tedy všechno do původního stavu a začali hledat dál místo, kde by si postavili svoji chajdu. To našli potom v blízkosti jezera, vykolíkovali si tam její půdorys, ještě několikrát si zablbli ve vodě a nastalo potom horečnaté shánění po obchodech ve spálených mlýnech, protože zjistili, že potřebují asi 336 bedníček, z kterých vybudují svůj srub. Tuším 6x4,5 metru veliký, vysoký 2 metry v té nižší části a o jednu řadu bedníček v té vyšší části vyšší. Takže začali běhat po krámech a schánět bedínky. Ještě si museli vlastně vymyslet plán, jak je tam dostávat. No a to se rozhodli, že si po cestě udělají takové překladiště a tam, že vždycky ty bedínky navozí, až jich bude větší množství, takže potom všechny přepraví do jezerní kotliny. Bedínky, že budou stoukat do sebe nebo na sebe a budou je vysypávat uvnitř štěrkem, aby byly pevné a vydrželi i nějaký nápor větru. Takže stavba chaty a potažmo schánění bedínek teď plně zaujalo oba hochy a zabralo jim veškerý volný čas. Oni oběhli krámy, někde bedínky dostali zadarmo, někde jim řekli, bohužel jste přišli pozdě, my jsme je zrovna rozštípali, někde za ně museli zaplatit 50 mnohdy korunů a pojali to jako takový závod s tím, že bedínky schovávali ve sklepě a potom, že je odvezou do místa překladiště na kárce, kterou si půjčí a tam v podstatě budou donášet do jezerní kotliny.
To se poměrně dařilo, bedínky přibývaly, samozřejmě byly periody, kdy přibývaly rychleji, kdy pomaleji, a potom dospěl vlastně okamžik, kdy naložili 22 bedínek na kárku a odvážili ji do skrytého překladiště, do takové jeskyně za křovím, která byla na půl cestě do jezerní kotliny. Tady ten den se otočili asi čtyřikrát, takže převezli asi 88 bedínek. No, při dalším pátrání nebo při dalším schánění bedínek si najednou Pavel uvědomil a všiml si, že ho nějací dva hoši sledují a že chtějí asi zjistit, o co jde. A vyslechl dokonce i částečně její hovor, že na večer svolává velké té schůzy. Když se s tím svěřil Ludvoj, tak začali uvažovat, o co se vlastně může jednat a dospěli vlastně k jednoznačnému názoru, že velké T znamená určitě tarantule. Oni se na smluvený čas tedy domluvili a potichu se přiblížili do míst, kde měla probíhat ta schůze. A také ano, bylo zde 9 chlapců, každý pod jedním písmenem. Tarantule. To byl takový spolek hochů, který vlastně zasedal v takové odlehlé části. Měli zde oheň uprostředka a tady domlouvali, co dále. Mluvili také jednu chvíli o Pavlovi s Ludvou, jak se jim dařilo je sledovat. No, oni řekli, že tedy Pavla sledovali určitou chvíli, ale potom, že v podstatě on odešel domů a oni nevypátrali, k čemu ty bedínky vlastně hoši potřebují. Takže v tenhle okamžik Ludva s Pavlem věděli, že tarantule nějakým způsobem proti ním je zaměřená. A dokonce tam padlo i slovo, že už to nepůjde takto v klidu se sešitem od Ludvy, kde napodobili dopis, že neuspěli, že teda knihu, zavřenou knihu měli v rukou a přesto se jim to nepodařilo, takže další akce už bude jedině přímý útok tarantule na naše dva hrdiny. Takže při tom odposlouchávání jednání tarantule byli nakonec hoši odhaleni, došlo k takové potyčce, menší bitce, z které teda hoši nakonec se vyvázli jakž takž a dále podnikali tedy cesty do své kotliny. Blížily se prázdniny a oni, protože měli oba dobré vysvědčení, tak jim rodiče dovolili, aby v kotlině celé léto tábořili. Oni si tam tedy navezli zásoby, vybavení, srpušniny postavený a celé léto tam trávili. Občas docházeli pouze do spálených mlýnů pro nějaký ten nejdůležitější nákup. Prázdniny tam trávili úžasné, prostě vyřádili se, psali do své knihy, stali se z nich obrovští nerozluční přátelé a už se nemohli dočkat dalších událostí, které se v jezerní kotlině stanou. Když prázdniny skončily, hoši se vrátili do spálených mlýnů, tak zase docházelo k určitým potyčkám a tarantule se stále snažila sehnat tu jejich zavřenou knihu. Jednoho dne Ludva přišel s nápadem, že by mohli do překladiště jezdit na kole a tam odsaď, že už by to měli kratší do jezerní kotliny. No a to také udělali. Kolo si půjčili od nočního vrátného, ovšem tajně. Noční vrátný totiž každý den spal a až v noci jezdil do zaměstnání, takže kolo bylo přes den volné a stálo v kůlně. Všechno se to podařilo, na štangli jeden druhého dovezl do překladiště, tam otačili do jezerní kotliny a tady měli nejméně o 20 minut více času, než kdyby tam šli pěšky a také toho náležitě využili. Stále ještě opravovali svůj srub, okna zlepšili, nanosili si dřevo pro případné zimní přebývání v tomto jejich provizorním domě. A když se vraceli z kotliny zpátky celý rozesmátí, tak zjistili, že jim někdo ukradl z toho překladiště to kolo. Byli z toho zděšení a když ho nenašli ani v dalších možných křovích v okolí, tak vyrazili do spálených mlýnů. A tady potkali skupinku malých hochů, a mezi nimi byl starší, který se jmenoval Filip Strnad. Ludva to věděl, trošku ho znal a ten jim řekl, že ví o jejich ukradeném kole a také je dovedl vlastně na dvůr, kde to kolo bylo uschováno.
To kolo si tam schoval Lojza Rezek, vedoucí Tarantule. Hochům se podařilo kolo získat a byli z toho tedy velice šťastní. Ale následující dny pro Pavla začínal horor. Ludva se s ním přestal stýkat ne snad, protože by nechtěl, ale protože jejich dvě třídy každá končila v jinou hodinu a tak se hoši několik dní neviděli. A když se potom jednoho dne viděli, tak Ludva řekl, že s Pavlem nemůže nikam jít, protože slíbil Filipu Strnadovi, že s ním půjde do kina a to, že nemůže odmítnout, protože on je tehdy zachránil z té šlamastiky s tím ztraceným kolem. Ludva se potom vlastně Pavlovi stále více a více odcizoval. Jednoho dne se Pavel pokusil proniknout s jakýmsi ubížníkem do jejich třídy a Ludva k němu ani nezdvihl oči od své lavice a něco tam stále psal, téměř schován za svým spolužákem. Takže Ludva se Pavlovi stále více a více odcizoval. Když se měli potkat ve třídě nebo na chodbě, tak radši sklopili oči. Ale zhruba po 10 dnech to samozřejmě Pavlovi začalo být líto a vyzval Ludvu, když se jednou potkali, jestli by s ním nešel do jezerní kotliny. Ten řekl tedy, že ano a že se druhý den sejdou. Ovšem k Pavlovu zděšení, když nastala doba toho srazu, tak Ludva nepřišel sám, ale přišel s Filipem. Řekl, že do sluneční zátoky, nebo do jezerní kotliny, pardon, můžou jít klidně všichni tři, ovšem Pavel s tím nesouhlasil a proto došlo k menší roztržce a Ludva s Filipem odcházejí na lodičky, Pavel tam zůstává stát sám. Chodí tedy potom do jezerní kotliny osamocen a připadá mu, že už se s ní vlastně loučí, že už tam nikdy chodit nebude, protože ty krásné prázdniny a ty okamžiky, které tam s Ludvou zažil, už se nikdy nevrátí. Jednoho dne tam znova přijde na louku, kde rostou ty fialové květy a pár si jich utrhne. A když se vrací domů, tak v jedné lékárně cítí takovou obdobnou vůni, jako mají tyto květiny a vstoupí dovnitř a zeptá se tam toho lékárníka, zda neví, o co se jedná. A ten velice nadšeně prohlásí, že se jedná o šafrán a že je to velice vzácná rostlina. A jestli má Pavel chvíli čas, že mu něco řekne o této rostlině. Kdysi dávno totiž dva chlapci nosili do lékárny právě tento šafrán. Oni ho našli někde v vzdáleném kraji a nechtěli samozřejmě přiznat, odkud je, protože za to získávali peníze. A jak říká lékárník, tak se jednalo o asi 13-leté hochy, ale jednoho dne ten jeden z nich, který se jmenoval Dernet, tak se přiřídil do spálených mlýnů a nesl na zádech svého umírajícího, možná, že už mrtvého kamaráda Vendu Jílka a tvrdil, že někde v dáli v kraji se mu stalo velké neštěstí. Potom vlastně došlo k tomu, že se Dernet pomátl na rozumu. On ještě v kotlině vlastně vystavil ten falešný hrob a kříž a potom stále toužil pouze po tom najít místo, kde se tomu jeho kamarádovi stalo to neštěstí, protože v té hlavě vlastně při tom šoku a tak dále zapomněl, kde to vlastně bylo. Dostal se dokonce i do psychiatrického ústavu, kde nějakou dobu byl a už jako dospělého zhruba po 20, 25 letech ho tam odsaď propustili a on teď žije někde tady v blízkosti, jak říká lékárník. Pavel samozřejmě okamžitě pochopil, o koho se jedná, byl to onen Dernet, který je občas s Ludvou sledoval a Pavel také pochopil, že on je ten, kdo se snaží získat zavřenou knihu a snaží si ji získat proto, aby z plánku, který je v něm nakreslený, o něm se zřejmě doslechl od Pavlovy maminky nebo se to někde profláklo ve městě, tak našel cestu do jezerní kotliny a mohl tam tedy jít. Pavel slíbil lékárníkovi, že mu bude šafrán nosit místo těch dvou chlapců, no a on s tím velice rád souhlasil, protože, jak říkám, ta bylinka byla velice vzácná a často se v lékárenství používala. Pavel se potom jednoho dne rozhodl po nějaké další době, že Ludvovi napíše dopis a napsal mu dopis, že ho zvedu sluneční zátoky. Já už jsem se zase splet, že ho zvedl do jezerní kotliny. Ono je to tak strašně propojený sluneční zátok a jezerní kotlina u Foglera, že dojde lehce k záměně. Takže ho tam zve a dal mu nějaký termín.
Udo se však v tomto termínu nedostavila, když se po nějaké době potkali, tak jenom stroze Pavlovi, dá se říct, odsekl, že neměl čas na chození do jezerní kotliny a že se mu tam kdysi taky líbilo, ale to, že už je pryč a odešel. Pavel zůstal opět zdrcen a jediné, co v těchto okamžicích držel nad vodou, byla zavřená kniha, která u Pavla zůstala. Ludva si ji od něj už nevzala, Pavel si ji stále dokola pročítal a prohlížel. Po nějaké době se rozneslo, že Ludva kouří, že kouří velice hodně a z ničeho nic se najednou ocitl v nemocnici. A lékaři tvrdili, že bohužel má příliš slabý organismus a že asi tu otravu tím nikotinem, která se u něj dostavila, nepřežije a že tedy asi se z nemocnice už nevrátí zpátky domů. Asi po 14 dnech, kdy na ty špatné lékařské vize stále Ludva vlastně neumíral, dá se říct, tak si ale z ničeho nic přes maminku zavolal k sobě do nemocnice Pavla. Takže když Pavel přišel do nemocnice za Ludvou, tak byl velice zděšen jeho stavem. Ludva vypadal, že skutečně nepřežije, ale potom, když Pavel Ludvovi slíbil, že když se uzdraví, tak začnou zase společně chodit do jezerní kotliny, tak Ludva bylo vidět, jak okřál a jeho organismus se začal poměrně rychle vyrovnávat s tou otravou, kterou předtím zažil. Tarantule se rozpadla, protože Lojza Rezek se odstěhoval někam na internát. Dernet byl pohřben na hřbitově vedle svého kamaráda, který tam byl už pohřben 25 let. A když slezly sněhy a nastalo jaro, Ludva s Pavlem odešli do jezerní kotliny. Srub stál ještě celý v pořádku, takže jenom provedli drobné úpravy a začali opět nahlížet do své knihy, začali do ní opět psát. A Pavel s velkou radostí zjistil, že Ludva jednoho večera odešel nahoru na skály, kde se oblékl do svého indiánského obleku a vítal tam slunce, jak dělával dřív. Stali se z nich opět dobří kamarádi, Ludva naštěstí vyvázl z Filipovy společnosti. Filip byl potom vlastně také se museli rodiče odstěhovat, protože se zjistilo, že to je poměrně opravdu špatný chlapec. Takže pověst měli jen jednu, takže se radši odstěhovali. No a přátelství, jak říkám, bylo opět obnoveno, z čehož měl radost jak Pavel, tak samozřejmě Ludva.